Je lepší koupit menší byt v centru nebo byt na okraji. Je to o penězích, je to o tom, co si můžete dovolit. Menší byt stojí víc za metr čtvereční a v centru kor a větší byt méně za metr čtvereční. Takže je to o tomto. Ale taky je to o té investici, kterou chcete provést a jak se k ní zachovat. Pokud budete pronajímat pro sharing, pro sdílené bydlení po jednotlivých pokojích, určitě velký byt. Tam je to o lokalitě, jestli je to u univerzity nebo u technologického parku, nebo jak to máte. Menší byt pronajmete vždycky, je to takový takzvaný startovací byt, takže tam předpokládaný doba nájmu je rok až maximálně 2. U toho většího bytu je to naopak. Tam předpokládáte 2, 3, 4, 5, 6 a více, ale zase je to o tom zaměření. To je otázka. Je to strašně individuální, i vůči lokalitě. Rád poradím i vám, pokud řešíte něco podobného, napište mi ještě dnes.